Hello, hello, hello a vítejte u mýho dalšího let's play na hru Shadow of Mordor. Což je samozřejmě pojmenovaný potom, kdy někdo si uvědomil, že potřebuje víc dveří. A že mu to tam hází stín. Dobře, takže já bych teďka mohl udělat něco důležitého, a to je kouknout se na tu debilní mapu. A zjistit, co tady teda mám za questy. OK, tady bych se měl portnout sem přímo a to by mělo být absolutně ideální. Mám furt pocit, že jsem něco zapomněl teda dneska udělat nějak to. A to, co jsem rozhodně nezapomněl, je to, že v tuhle tu chvíli uploadu jeden let's play a hraju, takže ochodem tu samou hru. Já jsem si říkal, že už by možná bylo dobrý tuhle tu hru dohrát, takže jsem si řekl, že dneska v sobotu, jo, schválně, kdy se to k vám dostane, tuhle hru prostě dohraju a bude konec. Ne, to potom dá trochu díl, asi hádám, to bude minimálně ještě tak 5-6 let's playů, jo. Dobře. Takže co tady máme hezkýho? Uruks must prove themselves to the public challenge if they survive, blablabla, proč ne? Takže. Tohle je ten můj ten. Jo, totálně, seš nejlepší frajer, hele. Musíš to dokázat. Ale on už ho tam drtí, jo. Dobře, dobře, dobře. Zvládl to. Je to největší frajer. Trial by ordeal. Zvedla se mu power, tyjo, je to je dobrý. Promoted to bodyguard. Zasloužil si to, totálně si to zasloužil. OK, dobře. Co si o něm můžeme zjistit? To je jo. Zajímavý. Dobrý. Takže teďka, v tuhle tu chvíli, jak jsem na tom, co se týče těch Sauron's Army, já vždycky zapomenu, co tohle má být za klávesu, teda, jako, jestli to mám na kolekču, myš, fakt nevím. Mám říct Sauron's Army, si otevřu. Tak, tohle jsou moji bodyguardi. Což znamená, že já teďka, ty jeho bodyguardi teda jsou všichni na mý straně. Což je super, protože ve chvíli, kdy tam přijdou ty bodyguardi, tak ho zabijou. Takže teďka jde o to jenom možná to ještě tady udělat z někoho jiného, to mýho posluhovače. Kolik tady tohle to jsou? Ten nemá bodyguardy, chudák. O, to je milý to. Dobře, takže já bych mohl vyloženě už vyrazit na tohle toho frajera. Level 17. Power level 17. Mark target a nebo můžu vybrat si nějakého svého tady frajera. Jo, který by měl dobrý level. Taky 17. A tenhle ten frajer by mohl napadnout tohoto frajera. Přičemž jeho bodyguardi by byli na mojí straně případně. No já to udělám takhle. Já nechci přijít o ty bodyguardy, to je ta hlavní věc, jakože fakt bych nechtěl, aby to, aby jsem o ně přišel, oni vypadají tak mile. Protože v tu chvíli budu mít mnohem větší armádu, když budu mít víc kapitánů a tak. Dobrý. Momentálně to na této mapě podle všeho není zase tolik kapitánů, takže to je. Kdybych je toho dostal všechny, tak by to bylo úplně super, protože bych fakt jako měl solidní armádu a tak, ale nevím, jestli se mi úplně chce. Nazdar frajeři, jak to tady jde. Tady ten je náš, ne, já tě prděl. Díky, zdravíte. Ježiši. Jo, nebojte, zachráním všechny. V pohodě. Tamhle další běží, v pohodě. Vůbec si nic neskoušej, frajere. Proč? Vůbec neskoušej. To jsi posral, ty jsi zabil. Ne, necháme toho, jo? Já jsem vlastně mohl použít tohle to právě, to. Tím jsem mohl vzít na svou stranu. Škoda, že jsem to neudělal. To by docela pomohlo. No, stane se, no. Cowards run away. Tyjo, tady je docela armáda, to. Nepřátelská, to když na to tak koukám. Tyba, ne, nech mě. Já se snažím zdrhnout. Já tady vyběhnu nahoru takhle nenápadně.
bude v pohodě, protože tady seberu lučišníka, ty jsou nejcennější. Bude dlouho to ještě bude trvat. Pojď no. Tečka. Sranda bude ta, že já tady ještě seberu nějaký, tyjo, koho tady máme. Tamhle frajer další lučišnický. Abych to chtěl tady si vytvořit malou armádičku a napadnout ty. Hlavně tady tenhle ten frajer bude teda můj. A kam můžeme jít dál? Whee! Dobrý, ten je taky můj. Už jich mám 5. Budu mít 6. 7. 7. Dobře. Tenhle ten toho po mně jde, jo? Fuck no, on mě ví. Už neví, 8. Ještě někdo tady chce bejt? Můj? Ty chceš bejt můj? Skvělá práce. Dobrý výběr. Máme toho nejlepší zdravotní benefity. Když se něco stane, tak tě bodnu do krku. Což si myslím, že je docela dobrý zdravotní benefit. Ještě někdo tady by mohl bejt? Na mý straně? A ne, už napadneme. Surrender your will. Ah, oh, fuck, já jsem ho bodnul, sorry. To nebylo úmyslný. To vůbec se zkoušej. Se tady snažím zabíjet normálně. Pojď. Což můj. Děkuju. Do prdele, tamhle někdo běží spouštět alarm, jo, nebo co? Ne, dobrý. Oni už je potloukli, jo, všechny. Sakra, tyjo, ty moje ruce si to dávají. OK, takže já jenom teda vběhnu sem. A naberu tu misi. Power struggle, to mě nezajímá. Tohle by mě docela zajímalo, tady vyběhnu nahoru. Vlastně má je to úplně k ničemu, že hned jak spustím misi, tak stejně tenhle ten už nebude na mý straně. A tamhle máme vlastního kapitána a všechno to. Sám mě to mrzí, tím, že to teďka nebudu mít. Jep. Hurá, jsem. To on tady chčije, fuj. Se nestydí na shootery, tak co? A ty taky neskoušej vůbec nic, prosím tě, děkuji. A já teďka zapnu teda tu misi, no. Has arrived. A všichni moje frajeři mi zmizeli. Gora. Super. Dobře, ta hlavní věc je ta, že já bych se docela chtěl kouknout na to, co má teda za slabosti, jestli ho můžu teda nějak aspoň napadnout, rozumně. Mounted Beast can be injured by combat finisher, sesie. Hate the bodyguard suffering. No, tak bodyguards, ne, ty budou úplně v pohodě. Nemůže být zraněný tím. Poison weapon, skvělý. Prakticky tenhle ten frajer mě nesmí vůbec zasáhnout, jednoduše řečeno. A já ho nemůžu zasáhnout téměř. Takže taky dobrý. Surrender your will. Ale já když se na to tak koukám, tak jako možná to by bylo pro mě nejtaktičtější. Je to tady fakt jako od tentovat. Tady se s nich udělám armádičku malou. A okej, tenhle mě viděl. Tak žádná armádička nebude. Surrender your will. Tíčko. A jdem. Ne! Jsem to musel vykrýt, fuck. Ne, žádný fajsování nebude. Já tady musím to si nabrat combat finisher. Okej, tohle to docela bolelo. Hele, víš co, sereme na to. Máš pravdu, jsi lepší jak já, fuck it. Ty vole, ten dává. Tak já potřebuji hodně rychle vyhýlit. Čímkoliv krásným bych potřeboval vyhýlit. Tamhle kytička, beru kytičku. Protože to je, ten si to dává. Combat finisher. Matka, ty vole, sežer tu kytku. Díky. Tady tyhle ty frajeři si to zatím tady útočí zajímavě. Já na ní skočit nemůžu, ale můžu použít na ní ten combat finisher, no, takže... To samo o sobě není tak špatný. Hej! Jděte na něj! Rozsekejte ho!
Na něj. No, vidíš, jak to pěkně jde. A fuck, to ten dává. Já to snad budu muset nabrat na někom jiným, to. No, běžte do něj, sakra. Do něj. Boom, vím, že je imunní proti těm French Attacku atakům. A jo. Tak to jsem nečekal, jakože nebude dám můj IKáčko. Dobrá práce, to jo. Yep. A kdo by ho měl nahradit? Tenhle správně. Warchief správný, to jo. Tak, mám všechny Warchiefy. Co myslím, že je ten hlavní ten, to jo. Teďka prakticky všechno, co tady mám pod kontrolou, je úplně super. Takže ta hlavní věc, co já teďka můžu udělat, je vyložit ty příběhový mise už. Takže co tady máme hezkýho? Tady tohle to vypadá jako příběhová mise, tak tam vběhneme, vyřešíme. Tyjo, já jsem šťastný, Warchiefové jsou moji, tyjo, frajeři. Teďka už jenom potřebuji pár těch, no, to už udělám docela jednoduše. Zajistím si pár kapitánů, já množím si kapitány. A jdeme na to. Mě zajímá mě ty rizika. Květa. Zautočit ten tábor by bylo docela blbý. Je na naší straně. Nemám žádný jinou možnosti, Taliane. Tam... Stranger says it's full errands. Jo, jasně, je to na hovno, ser na to. Vím, koho ti připomíná, ale ona není z tohohle světa, ty nejsi z tohohle světa, ona je. Postarám se o ty orky. Můžeme to proti pronásledovat na vidění. Vezmeme tu medicínu a zdrhneme. OK. Drill triggerem alarm, OK. Jo, jo, asi. Risk without reward is recklessness. This medicine will clear the Queen's mind and lead to answers of your past. Přesně tak. Tahle medicína pomůže prostě. A já tady hlavně potřebuji armádu si z toho vybudovat taky, takže v pohodě. Žádný alarmy netriggeruju. Stealth Brand Urux. To je přesně to, co dělám. Aniž bych si to přečetl, že jsem to měl udělat. Já jsem takový talent. To je neuvěřitelné. To je pravděpodobně kvůli tomu, že to je prostě moje taktika obecně. A zdráme, zdráme. Zdrhej. Ne, hovno se tady děje. Ale hovno máš, pojď. Žiši, nechte mě ovládat. Děkuju. Tohle definitivně nebylo stealth brandování, ale... Bylo to brandování minimálně. Too fast. To tamhle je docela dost, nebo všimla. Ne. Jsem chtěl, aby si přešel sem, takhle. Vidíš, jak to pěkně jde. Brandnutej. Jo, co tady? To mám jako nějak nenápadně odřídit, jo. Video triggering alarm. Bez toho ani bych spustil alarm. Z toho bych spustil alarm, je mám teda nějak odstranit. Jako ono se to určitě dá. Jenom bych nejdřív to chtěl vyřešit takhle. Tím, že tady prostě si obranduju, co se dá. Že přece jenom, když tady budu mít pěknou armádu, tak to půjde pěkně. Už jenom to všechno spustím a bude to. Oni je prakticky postříleli sami, to bude úplně úžasný, ale koukněte na to. No jo, schodil si tu chodeň, jsi sráč. Tak kde je ten střelec? A nikdo si neviděl ho. Pojď, kde je ten střelec? No, tady je, nahoře. Tak tam u něj budu. Pojď.
Kolik jich tady mám? Už jich tady mám 10 skoro, jo. A tamhle další střelec. No, neboj. Já už mám pocit, jakože už to bude hodně rychlý, jo. Tady už mi stačí vlastně brennout tady trochu. To je tenhle... To tady nikdo nevěnuje pozornost. Fuck, on věnuje pozornost. Ne. Fuck you, dobře. A jdem. Bring light. No, vůbec se zkoušej. Combo brand, to bych možná měl používat teďka. Ne, ty už seš můj, sakra. Fuck. Ho pěkně velbý teda. Ty taky ne, ty jsi taky můj, sakra. Ty vole. Já to budu muset fakt vyzabíjet trochu bezpečněji v tomhle případě. Tady to, tady se taky budou snažit zapalovat určitě pochodně. Ale já bych aspoň chtěl to postarat o tohle toho kušíníka úžasného. Nazdar kušíníku. Díky. Co? Cure? Kill enemy running. Já jsem se ho nevšiml, jo. Fuck. OK, tak aspoň tohleto. Sice mi zmizeli všichni moji brandnutý frajeři, takže jako to není zase tak úžasný, ale dobře, no jako. Hod to nějak přežiju. Bohužel mě tady asi někdo viděl, nebo něco se stalo. Nazdar frajeři, ignorujte mě. Nazdar největší borče, ignoruj mě. Děkuji. Co bych s tím měl udělat? Pojď. Rozsekej je. Tady se tím budu snášet jako Spider-Man. Ne, v pohodě. Necháme ho tak. A ježiši. Ty mě sereš. Na práce. Ale já bych možná tady mohl skočit na to. Na tu, jak se tomu říká. A to je ono. Pojď ke mně. Ježiši, ty vole. Chcípni znovu. A ještě jednou chcípni. Fakt neměl náladu na to, abych ho... Tady musel jak debil, to jo. Debil... obrandovávat taky, to jo. Prý, jak potřebujeme like pro tam tu krávu, to je ta důležitá věc. Ta hlavní, totálně klíčová věc. Protože to... Ona evidentně je v prdeli z toho, jaký ovládá ten, jak se jmenuje. Saruman. The Will of Saruman. Jep, dobrý. Hraničáři jsou parkouristi největší. Všechny poslní. Tak, už tam budu každou chvilku. Nechte mě doběhnout. Dobře. Ježiši, tyjo, tady to budu se jak dlouho toto. Tady nemůžeš, už jsem se lekl, tyjo. Věš? Ještě trochu. Jak to, že mě viděl, to je neuvěřitelný. Teďka už nikdy nikoho neuvidí, už bude navždy koukat přes, na věci přes můj pohled. Jsem pomalu skočil na něj, jsem chtěl, ale v pohodě. Co říkáš, že chceš umřít? Tyvej, ty jsi kapitán, aha, jsi nezmínil. Fuck, už tam běžím. Fucking hell. Neboj, já jdu na něj. Dobře, vidíte, že mi to jde. Tady dám combat brand. To nevyšlo, bohužel. Jo, lovely face, to já mám. To je pravda. Já se za to nestydím. Combat brand. Dobře. Další combat brand bude. Takže nějaký super útok, tak to
Zukážeme ty super útoky. A můžeme taky super útoky, vidíš. Tak zase zkusím Combat Brand. Ti nevyšel, dobře. Ještě párkrát. Jsem to nezabije tohle. Ne, nezabije, v pohodě. Pojď. Díky. Musel to zabít. Ježiš, shit, ty lidi jsou neschopní tady. Jo, našli jste to? Skvělý. No, mám pocit, že to nevylečí tu. Našli jsme tuhle tu zprávu, že se orčí debilové hodlají spotkat vedle rybářské vesnice. No, jsem rád, že jsem pomohl. Jsme šťastní, že tě máme. Tohle nejsou tvoje lidi, ani tvoje žena, ani tvůj syn. Nesmím tě zadržovat. Já, no, každý moment je důležitý, drahý. Každý moment je miláček, jak by přeložil v češtině, určitě je hovada. Super, bonus objective. Jo. Že je vidět, jak je skvělá, prostě tady si vyjmenovávají teďka. Taková ta. Že to je o respektu víc než o strachu. Taková je ona dobrá. A já věřím, že ona je skvělá. Tak jdem. Bum. Dobře. A jdeme na další misi, tyjo, když už mám všechny warchiefy, jo. No, no warchief selected. Hádejte, proč nejsou žádný warchiefové selectnutý. Protože tak nějak všechny warchiefy už mám. Víte? Vždycky, já když naběhnu teďka na mapu, tak tady mám víc. Mají přívrženců než čehokoliv jinýho, to koukám na to. OK, in her desperation to help her mother, has been infiltrated through the stronghold. Aha, to prej posrala, jo, to já jsem tady pět vteřin jsem pryč a... Hele, to je frajer. Taková škoda. Pokud opravdu nevíš nic, tak seš mi absolutně govnu. Až si z ní skončíte, tak jí pověste vysoko. Zajistěte, aby Gravewalker, to jsem já, našel. Nikam nejdeš, svině. Ty se schovává, my tě zabujeme rychle. Tyhle, musím jít jak 2 metry možná od ní, že v tuhle tu chvíli. To je Gravewalker, kde seš? Teď tě můžu zabít pomalu, přesně jak to mám rád. Co Gravewalker? Dost času. Jo, v pohodě. Zůstaň v klidu, emoce přidají. Jak se tomu říká? Jo, musíme jí pomoct, protože ona nemá nikoho, kdo by zůstal po jejím boku. Ježiši, já tady padám někdo. Pojď. Ježiši, ty vole. Neskákej, tady je kretén. Jste toho branduj. Branduj jako život. To je něco, co mě baví osobně, takže tady si udělám armádu. Brand. Super. Tam jsou nějaký další ty brandiáci. Hele, tenhle ten bude krásně brandnutej. Děkuji. Že se přidal k nám. Bude se ti u nás líbit definitivně. Máme garanci, máme toho skvělej zubařský den. Bude fakt. Ne, neřvi, ticho. Dobrý. Že by udělal toho docela humbuk tady. Naštěstí nic. Všichni jsou v pohodě, ale tenhle tam mě nevidí, to se mu něco zdálo. Co tady tyhle ty? Tady ten je zády, v pohodě. Ne, vůbec ničeho jsi nevšiml, frajere. A ty jsi taky ničeho nevšiml. Všiml jsi, že jsi ničeho nevšiml? Všiml jsi. OK, teďka jí musím najít krávu, dobře.
Nevím, proč jsem udělal tohleto, protože to fakt jako ani zdaleka není to armáda, kterou bych potřeboval. To já bych preferoval tak jako ještě 20 jich možná. S tím už by se dalo pracovat, to je 6. You know what I reckon. Víš, co já si myslím? Já si myslím, že máš držet hubu a nekecat do ničeho, protože hovno rozumíš všemu. Dobrý. Co ty? Taky rozumíš hovno všemu? Správně. Kde je ta kráva, tyjo? Tak tudy, tudy, tudy. Potřebuji jenom se dostat sem. Tady to taky tak nějak brandu aspoň, abych měl nějaký posily tady případně. A ten je v pohodě. Ten je nenápadnej. Dobře, děkuju, že jsi přidal k nám. Jak říkám, máme skvělý výhody, zdravotní a tak. Kdyby tě cokoliv bylo, stačí za mnou přijít, já tě podřežu krk. Takže neboj. Už jsem tady u toho. Okay. Možná pokud bude trochu krvácet, tak začne mluvit. A na kolena. Tak schválně. Kill brand or brand, ok. Tak jdeme brandovat. Tak jsem tady nabrandoval trochu a jdem. Fuck. Neboj, nebojte, nebojte, nebojte. Ok, combat brand. Ne, to nebyl combat brand ani trochu. Tohle bude combat brand. Dobře, a ještě tady ten. Dobře, a ještě jeden. No, tohle to bylo docela v pohodě. Kerry, proč to nemůže udělat nějaký z mých brandů tady chovat? Jo. Urix rally when their brethren fall. So will my tribe. Plan your vengeance once we escape. Ježiši, Uruci se seběhnou, když tvé... Někdo u nich spadne. Ale kde jsou moji lidi? Teda Uruci. Teď jsem jich měl několik. Jo, vidím, že tvé nemůžeš to. V pohodě. Jo, klidu, já potřebuji rozjet nějaký pobíčka trochu, abych mohl brandovat. Jedem. Combat brand a druhý combat brand. Ne, vy spojujte se mnou, skvělá práce. Fuck off. Vůbec neskoušej nic, prostě. Ježiš, toho, na toho ani nejdem. Tenhle je náš teďka už, kurva. Tenhle taky náš, tohle. Teďka bude náš. Vidíte, jak to pěkně jde. My si stavíme pěknou armádu. Jeden, všichni. Nesarte se s tím. No, tady rozjedu trochu kombíčko. To jenom, aby mu praskla hlava a mohl jsem brandnout tady toho. Dobrý. Děkuju. A tady ještě jeden, evidentně. A ten je mrtvej, skvělý. Jo, seš totální zátěž pro mě. Souhlasím. Bohužel. Mi se vyžaduje, abych tě odvedl dál. Teďka tady toho flirtujou. Zase s ním budu muset hodit, jo, vozem. Dobře, házím s ním vozem, jdeme dál. A to jsou moje posily, v pohodě. Jdem. Berserker, dobře. Proč ne? Ty kcípneš, bohužel, se omlouvám. Sorry, pánové, vy jste moji teďka. A ty taky. Promiň. Bohužel, musím si postavit armádu. Ty vole, fucking hell, tenhle je dobrý. Tohle bych možná mohl nechat naživu. Dobře, tak teď z toho dostanu pomůčku aspoň nějaký. Kejcečko. Tak tě brandnu a ještě někoho bych mohl brandnout tebe. No dobrý, to bylo, by mělo snad stačit. Bojujte za mnou. Kde seš? Tady seš, dobrý. Ale... Jo, jo, jdeme. Jo, moje noha je zlomená, ale ne můj duch. Evidentně já jsem velký drsňák, ona je velká drsňačka, my jsme nejlepší. Vole, já tady mám armády. Jsou kousek ode mě, to je tak zase, jo. Ježiši, jo, musíme to řešit furt.
tady to za chvilku to rozjedem. V pohodě, za chvilku vázem, jo, Combat Brand. A Combat Brand tady na toho. Combat Brand, fuck. Tak nějak doufal v to. Combat Brand. Děkuji. Combat Brand. Děkuji. Vole. Ty vlasy nemají ani šance, tyjo, když se tak na to koukám. Tuhle tu chvíli. Ty moje... Mech je o dost víc než těch jejich. Tohle je fakt masakr, jako v tuhle chvíli. Okay, kde je ta moje kráva? Dobrý, tady je. Už má 16, tyjo, toto. Nevím, jakou armádu by na mě chtěli vzít, abyste mohli něco dělat, jo. Aha, jo, tak já když fakt... Když pustím kontrol, tak ona spadne na zem, ty svině, takže dobrý, jo, tak... Se budeme dál šourat, proč ne? Že mě bolí to držet maličkem tím. Jak daleko ještě budu se táhnout, to fakt nemůžu udělat i u ruci, ty, jo. Dobrý. Jo, tady se odpočiň, svině. Proč to děláš? Musím zastavit krvácení. Ne, proč jsi přišel mě zachránit? Protože se tě snažím balit. Měl jsem jednu rodinu. Ženu a syna. A musel jsem je pohřbít se s každým, koho jsem kdy znal. Zůstaň s námi, moje matka ti může pomoct. Já nemůžu, nepatřím sem. Ale jsi hrdinou pro moje lidi, no, champion. Can you walk on your own? Můžeš chodit sama. Milady, help her. Help her. You need to leave this place immediately, it's not safe. Musíte se hnedka opustit, není to tady bezpečí. Děkujeme ti, hraničáři. Ty vole, se mnou takhle rychle neběhala, tyjo. Se mnou to trvalo 2 roky. Určitě s tím něco má. Tak. Tady je moje armáda. Othariel and her men will not survive Mordor. They must leave or perish. The Black Hand will suffer for this. No, že to ty její muži nepřežijou, ani ona. Budou muset opustit Mordor, anebo chcípnout. Ok, já se kouknu, jestli náhodou nemám nějaký skilly. Mám grades. A, mám jeden bodík. Tak co bych mohl udělat? Death Threat je k ničemu, to je pro sraby, který používají runy. Nemám dispatch ani náhodou. Wraith Blast. Jo, tohle to se mi líbilo vlastně. Tap Ečko. Super. A jiné upgrady vlastně bych se ještě mohl kouknout. Nějaký body, HPčka, asi těžko. Increase focus, unlock rune slot. A možná jo, tady kouknu na to, dám si weapon and runes. A můj mečík, jo, může mít teďka 2 sloty, takže... Nebo 3 sloty dokonce už, jo. Tak schválně. Change to recover health from each critical strike, jo. To není špatný. Equip quick to anger level. Co tady mám dál? On Fury, Flurry kill, ok. Recover one elf shot, k ničemu. All focus, nechci. Additional last, blablabla, taky nechci. Increase melee. Recover on any kill. On any kill. Critical strike or any kill, no. Flurry kill. Oh, to je pěkný, to beru. To znamená, že se mi obnoví zdraví, když budu mít kill streak strikeu 30, což se dá udělat úplně v pohodě, popravdě. Hej, všichni se mnou. A ty? Serve my will. Děkuji. A víš co? Ty taky. Serve my will. Děkuji. Doufám, že jste šťastný.
Bojujete za ty správný teďka. Hej! Neutíkej za ním. To se nedělá. Chceš, abych tě střelil do hlavy? Ne, tak já tě bodnu jenom. Okay, jakhle tě bodnu, takhle. Teďka udělám tohle. Okej, okay, já tady udělám combat brand na tohleto, protože jsem hodnej na ní. Takovej jsem já. Vidíte, jak krásně toho combat brandu. Dobře, takže já si myslím, že tady tohleto by stačilo pro dnešní let's play, docela jsem se posunul v příběhu a tedy. A zároveň jsem mi získal toho posledního Warchiefa, takže jsem skvělej. Takže díky, že jste sledovali ten úžasný let's play a nezapomeňte, že hrát je lepší, jak pracovat. Čau!